Krásný den, vážení diváci. Dneska opět ve studiu s nádherným a úžasným a taky vtipným párem manželi Coufalovými. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, zdravíme. Zdravíme. Dřív než se vás zeptám, jak se máte, co děláte a co nového v životě vůbec, tak hned otázka na začátek. Jak se vám žije jako partnerům? Manželům? No. Spolu? Nám se žije, teď se nám žije dobře. Samozřejmě, že začátky byly všelijaky, protože oba dva jsme už předchozí vztahy měli. Oba dva jsme byli ženatí a daná. A skočili jsme do toho rovnýma nohama, takže jsme se na sebe museli zvykat. A oba dva jsme poměrně, bych řekl, osobnosti, velký ega. Takže někdy to skřípalo a občas to ještě zaskřípe. Nebudeme si nic nalhávat. Nějaký příběh z natáčení, zrovna k tomuhle? No, tak občas je to veselý, občas si říkám, občas Itálie, ale to je prostě, protože Marián má slovenské předky a já taky vlastně, můj tatínek byl Slovák a máme slovenské. Já mám ještě maďarsky. A Marián ještě maďarsky. takže horká krev a Marián první jedná a pak teprve přemýšlí a dělá a já zase jsem takový, jako, že se to všechno rozmyslím a všechno v klidu a on, že mi to dlouho trvá, on zase chce mi všechno hned, jo, a takže občas si taky měním názory a teďka kdo to argumentuje, kdo teda jako kdyby vítězí, nebo jako kdo, jak se domluvíme. Takže dřív to bývaly takový občas jako třenice, ale teďka už jako jak mám větší nadhled a už prostě to neřešíme. Už člověk ví, co je důležitý, co není důležitý a neřešíme to, ale věříme si občas do vlasu. Tak oba dva jsme terapeuti, což ve své podstatě, když jsou dva terapeuti, tak si pořád děláme terapii. Jo, to je pravda. Jo, takže mám kamarádku, která vlastně taky měla partnera terapeuta, už ho nemá, už má, pak si vzala policajta a říká, že jako pohoda. No a jako to si vlastně dáte pořád terapii, udělá člověk nějakou chybu, zareaguje nějak nepřiměřeně a ten druhý ho na to hned upozorní, takže a on zrovna, když je v takovém prostě vráží, a tak se mu to zrovna moc nelíbí třeba Mariánovi, když mu řeknu, hele, ale tohle vůbec takhle jako nedělej, takhle přece se nemáš chovat, tohle dělá špatný vzor třeba naší dceři, tak mi to hned zase vrátí, no jo, ale ty jsi udělala taky tohle, takže si tak občas tak vrátíme a pak se teda sklidíme a vrátíme se zase do té jako úrovně, že vlastně si to vysvětlíme a jako... Je fakt, že já jsem asi víc horká hlava než Jivka, jo. Já i povahově typologicky jsem spíš cholerik, takže já jako někdy potřebuju úplně jako se stáhnout a sednout si, zamyslet se a nejlíp mě to dělá ráno, když třeba kolem té páté vstanu, sednu si, udělám si meditaci a jako kdyby si projedu ten den pospátku a podívám se na to z vrchu. A to mi jako hodně pomáhá. Kolikrát fakt potom přijdu a ptám se Ivky, jako co a jak. Ale tam je důležitý si pro to udělat ten čas. Jo? A to si myslím, že teďka pro ty lidi, protože jsou hodně zahlceni tím, co se děje, manipuluje se hodně s emocema, je strašně moc ve vzduchu, strachu, pocitu viny. Celý vlastně český národ je nastavený na ten kód od té Bílé hory, na ten kód toho ublížení, toho oběti, té oběti. A to je velký problém, protože pokud se vytvoří vlastně skupinový vědomí té oběti a ještě do toho někdo přilejvá olej, tak my teďka třeba, co řešíme s klientama vztahy, tak tam to je hlavní téma, to je téma číslo jedna. Všichni se cítí ublížení, všichni se cítí nepochopení, všichni prostě teďka mají pocit, jakože ten druhý jim absolutně nerozumí. Jo? A my to víme podle sebe, když jsme spolu začínali a byly tam takový složitější rodinný vztahy, protože prostě my na tom máme obrovský pozemek, kde máme domeček, žijeme tam vlastně všichni, jo, dohromady, bratr, babička tam bydlela a to, tak to bylo takový náročnější, než jsme si na sebe zvykli. A já jsem vlastně do té rodiny vstoupil úplně z neznáma, jo, jako nový člověk, takže to bylo takový hodně zajímavý. A když si na to teďka vzpomenu, tak vlastně opravdu ten život je o neustálém se učení a to, co jsem pochopil, tak je tam strašně důležitá ta pokora.
Jo, pokora k tomu druhému, pokora k tomu životu a pokora k tomu procesu. Protože vždycky, když to vyhodnocujete teď, tak je problém v tom, že ten člověk, pokud opravdu neumí mít ten nadhled, a k tomu nadhledu vy se potřebujete zastavit, sklidnit, a já říkám z oblibou jít do ticha a podívat se na to. Pokud ten člověk je pořád v tom hněvu nebo v té bolesti, v tom smutku, tak on nevidí reálně ty věci. Jo, ale to je proces. My jsme spolu 11 let vlastně a opravdu je to neustálý proces. Možná je to zajímavé téma, protože mnoho lidí může mít jako pocit, že lidé, kteří potom vědomě pracují, ještě k tomu jsou terapeuti, tak jsou nějak jako odstřižení úplně od svých emocí a prožívání vůbec toho života jako takového. Tak já jsem rád, že to takhle popisujete. Já věřím, že někteří určitě ano, zvlášť třeba ti, co hodně jdou tu buddhistickou stezku, protože ten Buddha vlastně učil tu zlatou střední cestu, tak tam určitě někteří dokážou být, jako kdyby od těch emocí oproštění, ale já vždycky říkám, že prostě vím, že nic nevím a netvrdil bych nikdy, že to nebo ono je správně. Já spíš se o toho zastání, že člověk by měl jít do toho srdce a uvědomit si, jestli toho člověka miluje nebo nemiluje a jak to má. V čem vám ta vaše práce terapeutická, v čem vám pomáhá v těch vztazích jako by nejvíc? Je to, mění to nějakým, jako, jestli byste mohli i se s náma podělit toto, v čem třeba reagujete jinak, než vidíte, jak reagují třeba vaši klienti ve svých běžných vztazích díky tomu, že už do toho vidíte víc? Tak my třeba dlouhou dobu pracujeme s, nebo pracovali jsme s rodinnými konstelacemi. A když vlastně tam jsem začala chodit i kvůli sobě, kvůli svým třeba nějakým problémům v životě, a to už je třeba 15 let, jako fakt dlouho, a tam, když vlastně pozorujete, jak to je v té rodině poskládaný, tak vlastně vidíte, získáte obrovský nadhled. Že už vidíte, ono si ty vzorce opakují, jo? Takže když má problém třeba partnerka s partnerem, tak vidíte, že měla problém s otcem. A už prostě, už vidíte, že kam máte jít, nebo že už to není tak úplně její vina, ale že je to prostě vzor z toho dětství. A přijde vám třeba klient a řekne, já mám problém s manželem a to a nemůžeme se domluvit. A tak člověk říká, a jak jste to měla s otcem, jo? A tak to je to samo, jakože vidíme to i u sebe, že jak my jsme to měli třeba s rodiči, jako s maminkou, s tatínkem, jak máte zpracovaný ty rodiče, jak je přijímáte, nebo co se vám na nich líbí, nelíbí. A většinou to, co se vám nelíbí na těch rodičích, tak to potom vy sami děláte, jo. Takže můžete se podívat, co se vám nelíbí a je to to, co vy máte zpracovat, že? Takže máte prostě nadhled, máte prostě jiný přístup, už neberete, on mi udělal špatně, on to řekl, ale už si řeknete, tak já jsem to dovolila, aby mi to řekl. Já se prostě z nějakého důvodu něco tam prostě, něco vyzařu, něco prostě v sobě mám, na co on reaguje, že jo. Takže vím, co si mám já zpracovat, na čem já mám popracovat a to samo vlastně ten partner. To je za vás, ale teďka přemýšlím trošku jako nad diváky a říkám si, dobře, když vypukne doma v tom partnerském vztahu taková ta jako hádka, kdy vidíte ty mraky, jak se úplně jako nad váma jako zatáhlo a teď jako oba dva si vjedou do těch vlasů. Najednou jim z hlavy všechny tyhle ty věci vypadnou, jestli rodiče něco nebo ne. To je jedno, vidí jenom ten cíl a jdou si pro něj. Co je taková jako třeba jedna, dvě věci, co bych mohl okamžitě udělat, abych ten jako konflikt trošičku třeba rozpustil, nebo jakým způsobem ho uchopit? Chceš reagovat? Můžeš ty? To je krásné, když jsme začali o těch vztazích, vidíte, jaký dostáváte prostor. No, právě si říkám, že jindy pořád mluví Marian. Tak ty jsi na to specialista. Že jindy pořád mluví Marian. Marian nejvíc radí klientka, většinou chodí hodně klientek, řeší vztahy, tak hodně jim radí Marian tady v tomhle. No, ale tak za mě bych řekla, prostě záleží, jak ten člověk dokáže podívat se sám na sebe, jako jo, říkáte, je tam situace, každý si trvá na svým, takže buď v tom, můžu si uvědomit, jak moc mi to pomůže, v tom, jako, co dosáhnu, jestli budu to gradovat, jako zlepší se něco, nebo vyhraju, budu teda vítěz, co mi to vlastně dá, a nebo řeknu, víš co, já jdu chvilku ven,
Jo, můžu prostě to zastavit, můžu prostě vidět, že když to graduje, když se člověk naučí, že mi to vlastně k ničemu nepřivede. Jedině k hádce ještě větší a potom budou oba uražení a třeba se nebudou bavit, jo. Takže když by potom byla situace, že by dva se hádali, co můžu jako udělat, tak můžu prostě dokázat se stopnout. Dokázat se stopnout, jo, a stopnu si a řeknu dost a já teďka radši z toho vystoupím, půjdu třeba ven, anebo teda přestanu ho poslouchat, jo, a ne, prostě nereaguju a řeknu dobrý, tak ať si to řekne, co chce a já mu potom budu reagovat, až bude v klidu, jo, můžu z toho vystoupit. Můžu říct, že to perfektně funguje, protože já opravdu jsem někdy divoch, že prostě víc mluvím, než přemýšlím. A vím, že na mě to třeba funguje perfektně, jo, že Ivka z toho vystoupí, udělá ten stop stav a v ten moment vlastně, i když vy jste třeba v ráži, tak najednou tam nemáte nikoho. Jo? A v ten moment vlastně, je samozřejmě, že tím, že jsme spolu dlouho a tím, že pracuji s klientama, tak si člověk uvědomuje ty věci. Jo? Ale já vždycky říkám, že u každého z nás, my když sem přicházíme jako ta duše, jako to světlo, tak my sem přicházíme za účelem se něco naučit a vyzkoušet. Jo, ta Země je taková laboratoř, kde my si zkoušíme a tady konkrétně na Zemi to, co my nejvíc zpracováváme, skrze co se nejvíc učíme, jsou ty emoce. To znamená, že je to o tom, že každý z nás má určitou sadu emocí, s kterou pracuje. A je tam vždycky jedno ústřední téma, který máte na celý život, do momentu, dokud ten člověk nedosáhne třeba plného vědomí nebo plného osvícení, to je jedno, jak to nazvete. A to se dá samozřejmě zjistit, to třeba vždycky těm klientům říkám, máte to a to, je to tak a tak, proto vy tak a tak reagujete. Ale samozřejmě, že to platí i pro mě, že vím, jaký to téma těch emocí tam je. A já už třeba dokážu v některých situacích prostě si uvědomit, že to přeháním. Ale pořád jsou věci, který mě dokážou, to vám Ivka potvrdí, 100% vytočit. Jo? Ale tam je potom zase důležitý, že když se vám to stane, tak hlavně nejde do toho pocitu viny, protože ten pocit viny, to je ublížení. A on automaticky za ním následuje ta zlost. To znamená, že tam je potřeba prostě tohle si uvědomovat a fakticky to zastavit a když už tam ten pocit viny je, tak ho rozpustit, zpracovat ho. A na to jsou různé techniky, pro každého existuje něco jiného. My vždycky na semináři se snažíme aspoň ty dvě klientům ukázat a oni si z toho vždycky vyberou. Ale samozřejmě, že jsou klienti, kteří už jsou tak daleko, že jim stačí to pouze slyšet a třeba přijdou jednou, dvakrát na seminář a oni potom, když se s nima bavíte třeba o přestávce, tak oni řeknou, jo, ale já jsem si začala uvědomovat, že ten partner, že ten můj třeba Lojza, on vlastně za to nemůže, že je takovej. A já jsem si uvědomila, že už to nepotřebuju řešit. Nepotřebuju se s ním rozvádět. Já to beru, že on je takovej. A to je obrovský dar pro toho člověka. A je to to, že vlastně on určitou tu věc v sobě dokáže zpracovat. Ale není to o tom, že bychom se nepohádali. Nebo nevyměnili názory. Přesně tak. Jo, protože já přece jenom občas i na seminářích, Marian třeba něco říká, já to třeba vidím jinak. A tak občas si vemu slovo a řeknu třeba svůj názor, a tak si to, jako, protože já si říkám, pro lidi je to určitě zajímavý, když to řeknu z pohledu ženy a z pohledu muže. Jo, že každý prostě přece jenom na to má svůj názor, že? Ano. Takže občas Mariana tak doplním ještě o ten, že Marian někdy je takový přísný a prostě říká, takhle to je, tak já to občas se snažím zlehčit a že do toho dám ten svůj názor. Je to ten yin yang, což je velice zajímavý sledovat zvnějšku, že pak máme zpětnou vazbu od těch klientů, oni řeknou, my rádi za váma chodíme, protože vy jste dva, každý to řeknete jinak, ale vlastně dohromady to tvoří tu logičnost, jo? Že já třeba vidím to z jednoho úhlu pohledu Ivka z druhého, ale dohromady, když ten člověk to poslouchá, tak si z toho vezme to, co potřebuje. Jo? A zase třeba, když ke mně chodí klientky, tak já, když oni třeba řeší toho partnera, tak jsou schopni to vidět z pozice toho muže. A nejčastěji, co se teďka řeší v těch vztazích, je, že prostě ty ženy mají muže, který je třeba velký dítě. Jo? A jak se to tak u běžného muže asi tak zhruba projevuje? Ty velký děti, oni jsou okouzlující, to je jedna věc. To je obrovský plus jejich, je to deviza pro ně, velká.
Zároveň oni v prvopočátku toho vztahu dokážou poměrně dobře naslouchat a oni si většinou přitahují ženy, které jsou silnější, třeba takový manažerský typ, to by byl typický, a ta žena zase má ty sklony vést a zároveň pečovat a starat se. Problém je, že ona neodhadne, koho má vedle sebe, ona to přežene a ten muž, mu se to líbí a on té ženě dává hodně, ale on dává do momentu, než buď přijdou na svět děti, anebo se v tom vztahu něco radikálně změní, že ona třeba nemá tolik času na něj. A pak nastává problém, protože on to neumí říct, že mu to vadí, on ve své podstatě ani netuší, co se děje, ale začne se chovat zvláštně. Začne se chovat prostě, že buď se jí začne stranit, anebo začne vyčítat. A pokud spolu počnou děti, tak v momentě, kdy ty děti se narodí, tak ten muž lidově řečeno spadne z lopaty a začne mít velký problém. A v tom vztahu to začne prostě skřípat, ale ta žena dělá jednu zásadní chybu, že ona se vlastně nasměruje plně na ty děti, protože to je přirozenost té ženy, a bere to tak, že ten muž je rozumnej a uvědomuje si to. Ale problém je, že on je taky dítě. A to máte stejně, jako když tam máte prostě třeba dvě děti a jedno velký dítě. Tak máte tři děti. A když máte tři děti, tak mezi něma jsou vždycky nešvary. Jo? A tam potom nastává to, že vy na toho partnera koukáte, nechápete, co se děje, protože je to třeba pan inženýr, pan doktor, měl by být jako chytrej, ale ta logičnost nebo ta inteligence na tom nehraje žádnou roli. Tam je to o tom, jak on má ty emoce poskládaný. A on většinou ten muž bývá zaseklej u maminky. Takže on pak začne na tu ženu se chovat jako divně, škaredě, nebo říká některé věci, které by říkat neměl. A ta žena nechápe proč. Jo? A to teďka jsem si všiml, protože teď je velký téma, a hlavně teďka ten podzim děti. Jo? Ten, kdo řídí tu planetu, to něco zatím, to, co tady vlastně způsobuje teďka ten totální chaos, tak teď i z hlediska postavení těch planet, jak jsou, a to by vám vysvětlila Ivka, tak automaticky to funguje tak, že se začíná víc manipulovat děti. A ono samozřejmě, ta energie působí i na ty velké děti. Jo? To znamená, teď v těch vztazích to začíná víc skřípat. Většina těch lidí to bere tak, že stouply starosti, je to dražší, tamto je dražší, ono je dražší. To není tak úplně pravda. Pravda je v tom, že my se máme od dětí učit a ty děti, a já to vidím třeba, když teďka hodně chodí klientky, problémy, protože bude pololetí, a hodně těch dětí třeba v té druhé, třetí, čtvrté třídě přestává si v té škole rozumět. Jo, a oni jsou, to jsou ty děti nového věku, oni jsou citlivější, jsou vnímavější a oni nesnáší takovou tu metodiku a to biflování. A jim to nevyhovuje. Jo, a to stejné se i děje s těma dospělýma. Jakmile ta žena začne víc tlačit na pilu, tak teď to začíná velice, velice vzřít v těch vztazích. Jo, a ono lepší to nebude, protože my jsme v velkém přerodu, ve velké transformaci, a my si vlastně máme uvědomit, kdo jsme. A všechny ty věci, co se teďka dějí, tak jsou velký požehnání, protože oni nás tlačí do toho a konečně si uvědomit, hele, ale jsme tady sami za sebe. Jo, my jsme se narodili a narodili jsme se nazí a všechno, co máme kolem, ty vymoženosti, tak to je iluze. Jde o to světlo v nás. A to světlo má nekonečné možnosti tvorby a my můžeme ten život měnit lusknutím prstu. Ale problém je, že my jsme se naučili být pohodlní a naučili jsme se vůbec nepřemýšlet nad tím, že když si otočíte vypínačem, svítí vám světlo. Otočíte kohoutkem, teče vám voda. Jo. A to jsou věci, které nejsou samozřejmost. A v těch vztazích je to stejně. To, že někoho miluju, to, že někdo mi projevuje náklonost, respekt, není samozřejmostí. K tomu vy musíte za ty tisíce vtělení dojít. My to v sobě máme, protože my jsme vyšli ze základu od stvořitele.
a stvořitel je čistá láska. A tak to je. Chceš tomu něco dodat? No a já jsem chtěl říct, vy se celou dobu tak jemně, potutelně usmíváte. A říkal jsem si, buď je to s velkým obdivem k tomu, co pan Marián říká, anebo k tomu chcete se dostat ke slovu a něco k tomu dodat. Tak je to vaše. No, tak občas na Mariana je docela těžký navázat, protože vy jste začal nějakou otázkou a on rozbil otázku a skončil úplně u stvoření a o co tady jde. Takže už je vlastně ani člověk neví, na co odpovídat nebo na co reagovat. Chci jen říct, já se držím, protože ta mužská energie viditelně nějak jako souzní v tomhle směru. Protože já jsem si z toho, co říkal, hned vytvořil 3-4 otázky, které mi tam vlastně jako zapadají. A já to vlastně jako jsem normálně jako pobral. Jo, tak si říkám, tak jako říkám, Marián vlastně řekl a plynule přešel prostě k dalším tématům. Tak víceméně už tomu nechci nic dodávat a čekám vlastně, co zaujalo vás, nebo na co byste chtěl teď reagovat vy? Mě zaujalo úplně všechno. Víte co? Já vnímám, že bychom měli dojet. Měli bychom dokončit to velké dítě, protože myslím, že spoustu z nás mužů se to velké dítě může týkat. Takže vy jste říkali, jak se to projevuje, jak to v tom vztahu vypadá. Pojďme ještě zkusit teda odpovědět na otázku, jak z toho teda ven. Já chápu, že může být to jako komplexní tady ta věc, ale jako jak třeba začít aspoň? Aspoň jak začít? No, tak na to jsem tenkrát, jako když mluvím, chtěla reagovat, že vlastně je to fakt jako, jak když prostě máte ty děti, tak vlastně, když si toho jedno nevšimá, to začne zlobit, že jo, na sebe upozorňuje, bere tu pozornost. Takže dobrý je, když ten muž je vědomý, když prostě ten muž se s ním dá mluvit a říct, hele, ty se teďka chováš jako fakt velký dítě. Já bych potřeboval partnera, který je mi oporou a který prostě jako mě podrží, pomůže, a ne ještě, aby já jsem měla, jako mi dělal s problémy, že? A když ten člověk muž je schopný si to uvědomit. A když ne, tak je problém. Tak je zralý, jako prostě, tak má to ta žena velice těžký. Fakt tam má možnosti jenom pracovat vlastně na sobě. Co ona si musí prostě pracovat na sobě a zpracovat si svoje, uvědomit si, co jí teda vadí na tom muži, jo, jestli je to pro ní tak důležité, nebo jakou emocí to vyvolává, a musí ona pracovat na sobě. Ale jako určitě jednodušší, když i ten muž, jako dá se mluvit s tím mužem, když je otevřený, ale hodně i mužů je teďka otevřený a chodí na ty terapie, nebo prostě jiným způsobem pracuje, nebo na mužský kruhy, cokoliv, že. Ale jako je to veliký, jako bonus, když ten muž je otevřený a jako vidí na sebe. Jo, vidí, jako on třeba se tak chová, ale je to schopný to zpětně zhodnotit, že si řekne, aha, tak jako ona mě bere, vidí jako dítě, nebere mě jako partnera, tak co s tím můžu já dělat, a snaží se dělat. Ale když ten muž jako na to vůbec neslyší a řekne, to je blbost, a prostě, tak takový většinou, co ženy chodí na terapie nebo tak, tak třeba časem se fakt rozejdou s těma mužem. Pokud ta žena není taková, že si to zpracuje sama, a on se potom změní, tak prostě je to těžší jako situace. Já jsem jenom chtěl dodat, já z vlastní osobní zkušenosti si pamatuju, že, a možná se to týká i mužů jako obecně, nebo hodně mužů, my mnohdy ty ženy dobře slyšíme a vnímáme. My uvnitř dokonce to svoje vlastní chování jako dokážeme zrcadlit a víme, jestli je to dobře nebo nějak jinak. Ale nedokážeme jenom z té slupky jako vystoupit. Aspoň to, co jsem si třeba všiml jako u sebe. Než to potom prasklo a začalo se něco jako dít, tak možná ještě otázka, podotázka k tomuhle, když se nemluvíme o muži, který je úplně nic neslyší, nic nechce, ale jenom třeba potřebuje pomoc otevřít, tak jestli, jak může žena pomoct teda otevřít toho muže tak, aby z té slupky teda vystoupil a začalo to třeba trošku líp fungovat? Tím, že bude upřímná. Tím, že bude upřímná, řekne mu opravdu, co cítí. Že prostě upřímně mu řekne, třeba já tě miluju a tohle mě fakt ubližuje. Tohle, když děláš, tak se necítím dobře. Tohle mě zraňuje. Jo? Když prostě fakt upřímně řekne ty pocity a když teda mluvíte o tom, že ten muž to vnímá, cítí, akorát jako kdyby nedokáže ještě z toho, nedokáže prostě vystoupit z těch zajetých prostě kolejí, tak si myslím, že tohle, když ta žena je upřímná a fakt mu to upřímně řekne, tak tohle by ho mohlo jako otevřít, nebo kdyby přimět k tomu, aby začal něco za sebou dělat. Jo? Chceš říct, Mari? Já bych to doplnil tak. Tam je problém. Když ten muž neslyší, tak tam je potřeba si uvědomit, že s ním nelze mluvit z pozice té klasické komunikace, té logiky,
že ty mi ubližuješ, tak já ti to řeknu. Protože on i sebe menší náznak, že není dokonalý, bere jako ublížení. A tam je problém, že vlastně on nebojuje s tou ženou, a to by si ty ženy měly uvědomit, on bojuje s matkou. V 90% případů to tak je. Horší je, když je tam ještě jako kdyby poškozen otec, což vždycky těm ženám říkám, že když s někým začnete chodit, nebo jste s ním krátce, hodně často chodí ty, které chtějí vědět, jak to mají, že jim začne na tom partnerovi něco nesedět a přijdou a ptají se mě, co si o tom myslím. Tak tam je vždycky důležité si uvědomit, že pokud vidím, že tam byl problém máma i táta, tak je to velký oříšek a tam s tím můžem absolutně nelze mluvit jako opravdu klasicky. Protože on je tak velký dítě, že to je jak s malým dítětem. Když mu řeknete, toto nedělej, jo, a je to fakt malinký dítě, tak ono to bere hned jako útok na svou osobu a začne se cítit vino. U toho dospělého muže ta vina přende ve zlost. Jo? On nedokáže říct, že se ho to dotklo. On začne křičet, anebo kolem se začne vyloženě kopat. A tam je potřeba jít vždycky od lesa. A já říkám, aby ty ženy si nastudovaly, jak se ve své podstatě buď jedná s autistama, ono to zní úsměvně, ale to je asi jedna z nejlepších technik, jo, autistický dítě, jak s ním pracovat, nebo potom opravdu třeba i klasiky, jak se vychovávají děti v Montessori školkách nebo ve Waldorfu. A to je ten případ, kdy vy vlastně jdete do toho, že začnete mluvit úplně o něčem jiným a takhle s obloukem dojdete k tomu problému a vy toho člověka sklidníte. Protože v momentě, kdy se dostanete do konfliktu a vy mu řeknete a ty teď na mě křičíš, že děláš to špatně, tak vy ho ještě víc rozčilíte. Jo, tam vlastně vy se vyvarujete tomu konfliktu. A druhá věc je, když on je v dobré náladě, tak se začít bavit tím stylem, že vy první, ta žena se zeptá, co já pro tebe mohu udělat, aby se v našem vztahu cítil dobře. A on i když řekne nějaký kraviny, který ta žena nebere, tak to nechat a vybrat z toho něco a říct mu, hele, a teď ty se mě zeptej, co ty můžeš dělat pro mě. A zkusit postupně toho člověka naučit, toho partnera, mluvit tímto stylem. A začít si říkat, jo, teď já tě strašně miluji, ale překročil s červenou linií. Jo, pojďme se pobavit, co já můžu udělat pro to, aby ty jsi to nedělal. Vždycky si pamatovat, že jakmile vy zaútočíte jako první, i v dobré víře, že mu řeknete, no já ho na to upozorním, tak vy ťukáte do skla, kdykoliv může prasknout a je z toho průšvih. Je to strašně náročný a je to opravdu o tom uvědomění se a je to o tom, o čem mluvila Ivka, je to to stopování se. Jo, to je jedna z velkých dobrých technik. Samozřejmě ten, kdo je hodně daleko v tom seberozvoji, tak je schopný se naučit pozorovat, pozorovací techniky, ty třeba vychází ze zen buddhismu, a to už je jako vyšší level a o něčem podobným mluví třeba i Jirka Ledvinka, to je ten jeho přístup, a to už je to, že vlastně vy jste jako kdyby úplně nad věci. Ale já z vlastní zkušenosti s klientama vím, že je velice málo lidí, kteří jsou toho schopni okamžitě. Oni potřebují postupně k tomu dojít. Protože ono vždycky je jednodušší a to je to kódování naše, té naší karmy, když ona žádná karma de facto není, tak je to o tom, že my vlastně plníme tady, co jsme si přece vzali. To znamená, buď se učíme té harmonii, nebo se učíme řádu, nebo se učíme rovnováze, nebo se učíme komunikaci, nebo se učíme lásce a sebelásce, nebo se učíme jako kdyby vztahu ke svému tělu a hmotě jako takové, to jsou třeba i peníze, anebo vztahu. Nebo všemu. A nebo všemu. Ale všemu, všechno si vybírají, prosím vás, velice vysoké duše, vysoká světla. A oni to samozřejmě taky někdy přeženou, že si toho nasáčkují moc, ale to už je potom teda velký umění a to třeba byl Nikola Tesla. Jo, to byl velice zajímavý člověk a je velice zajímavé se podívat, když umřel, tak vlastně co splnil, nesplnil. Jo, to samo já, když třeba někdo umře, třeba králom a teď jak umřela, tak se podívat na datum narození a na datum úmrtí a podívat se vlastně, co ten člověk zvládl nebo co měl za téma.
Hrozně hezky to bylo třeba u Kai Gotta nebo u princezny Diany. Tam to bylo evidentní, to téma. Jo? Ten člověk se prostě trefil, i když Diana v některých věcech třeba selhala, ale to je jedno. Ta duše vždycky šlápne vedle v něčem. Žádný učený z nebe nespadl. Jo, žádný učený z nebe nespadl. Jo, ale tam je potřeba si vždycky uvědomit, do jaké míry já toho partnera miluju. Protože hodně lidí se trvává v těch vztazích, protože prostě oni nechcou dopustit, že když vystoupí, tak oni udělají tu chybu. Oni čekají, až ten partner se rozhodne vystoupit. Což je masochismus. Zbytečný. K tomuhle dotaz, když říkáte, že uvědomit si, jak toho partnera miluju, nebylo by ještě jako lepší začít tím krokem, jak miluju vlastně sebe? Protože já si tak jako trošku představuju, že já partnera mohu velmi dobře milovat i bez toho, aniž bych s ním byl. Ano, ale dívejte, tam to je tak, vždycky ty ženy, které si přitahují, když jsme teda nakousli to téma těch velkých dětí, tak oni si toho partnera přitahují, protože 90% z nich vlastně řeší si téma té lásky, sebelásky. A oni potřebují učitele, který je to naučí. Nenaučí vás to ten, který vás bude bezmezně milovat, protože vy nemáte co řešit. Vy se v podstatě ani nebudete vědět, že se nemáte rádi. Jo? Vy potřebujete jít touhle s tou cestou. A nebo samozřejmě můžete sama dosáhnout toho, že si uvědomíte, kdo jste, začnete pozorovat ten život, začnete třeba si dáte jeden den v měsíci čas na to, že se třeba vyprdnete na práci, ráno si vstanete a jak otevřete oči, tak začnete pozorovat, jak jsem se zbudila, jak funguje ten den. Svítí slunce nebo prší, jaký mám z toho pocit. A takhle postupně přes ty pocity děláte si snídaní, naléváte si vodu, tak si uvědomujete ty emoce a dostanete stavu, kdy vlastně jste schopni vidět, jak vy jednáte, jak fungujete. A hlavně si všímáte těch emocí. Jaký mám převažující emoce? Protože hodně lidí si neuvědomuje, že sotva ráno otevřou oči, tak jsou naštvaní. Oni to ani neví, že jsou naštvaní. Oni se usmívají, ale ten člověk má uvnitř naštvanost. Automaticky existuje zákon přitahování stejnorodýho. Přitahují se nám ty věci, a to diváci ví, protože se tady na to dívají hodně vědomí lidi, tak ví, že to prostě tak funguje. To znamená, že to, co ve vás převažuje, to vy přitahujete. A tam je potřeba i u tohohle z toho se nad tím zamyslet a potom se daleko s nás jedná s těma typama osob. A v momentě, kdy vy si to uvědomíte, tak ten člověk na to přestane rezonovat a ten partner se vám jako kdyby před očima změní. Takže oni jsou dvě cesty. Buď se změní ten partner a vy se změníte s ním, anebo se změníte vy a změní se ten partner. Ale u každého toho člověka, podle typu té duše, je jiná pravděpodobnost. Jo? Protože vy si nastavujete učební lekci a složitost té učební lekce. To znamená, že když má třeba někdo rezonuje na zákon rovnováhy, což je i zákon učení se skrze konflikt, tak je problém, že vy si neustále do života kladete jako kdyby protivenství, rozčilujete se, že nechápete, a proč zrovna já. A vy si neuvědomujete, že vy jste se rozhodl, protože jste byl v uvozovkách, říkám to nadneseně, s nadsázkou, neposlucha dřív, tak jste si na sebe řekl, tak a to je v tomhle tom životě, já to dám. To bylo hodně zajímavé, to, co jste říkal. Vy jste se zase na nás tady tak jako potutelně usmívala. Jak vy to vidíte? No tak já teď nevím, já myslím, že Marian už to vysvětlil o tady těch velkých dětech a jinak je to vlastně o tom vždycky, jak člověk miluje sám sebe, jo, co všechno si nechá. A když nakolik máme rádi sami sebe, tak prostě buď si necháme, aby nám někdo ubližoval nebo ne, protože když ta žena si nechá třeba, aby někdo ubližoval nebo žila v něčem nefunkčním, tak vlastně se moc ráda nemá. A vlastně jí to učí, co ještě dovolí, co ještě musí ten partner udělat, aby prostě ona prostě něco udělala. Buď z toho stavu vystoupila, nebo změnila sebe, nebo řekla tohle už ne, jo, ale tlačí to k akci. Takže vždycky, jak vy jste se předtím ptal jako na tu lásku, jestli nemáme první mít rádi sami sebe, tak samozřejmě v prvé řadě máme mít rádi sami sebe a učí nás to mít rád sam sebe, že? Vždycky je to jenom o nás.
Já jsem to zmiňoval, protože sám jsem si toho u sebe všimnul nějakou dobu zpátky, že vlastně ono je to takové jako klišé, učte se mít rádi sami sebe a my si málo uvědomujeme, že my si říkáme, teď už se máme rádi, ale je to pořád vlastně přes oběť. Je tam pořád to je jako filtr hlavně té oběti, prostě, že to tam jako není. No, že je to o tom, aby člověk sám sebe znal, věděl, co mu dělá dobře, co mu dělá radost a prostě dopřál si, aby fakt nežil takový ten asketický způsob, jak byste teďka řekl, ta oběť, že teda musím se postarat, musím udělat a prostě a z toho mám dobrý pocit a já se vlastně mám rád, ale dát se fakt sám na první místo, protože když já se mám rád, jsem na prvním místě, já jsem spokojený, já jsem šťastný, já vím, co mi dělá radost, tak si tu radost udělám a budu jako kdyby plnej té lásky, té radosti, té spokojenosti, tak potom můžu dávat i těm dětem, i tomu partnerovi. Ale pokud prostě tom plnej nejsem a jsem v té oběti, tak vlastně nemám co dávat. Když ty ženy hodně jsou, jako řeknu, z práce unavený, z dětí unavený, tak potom nemají prostor na toho partnera. Partner ještě třeba očekává, že ještě mu o něho se budou starat, o to velké dítě. Jo, tak a potom je to, jak Marian říká, že jsou ti muži nespokojení, protože ta žena už nemá z čeho dávat. Tak první ta žena musí naplnit sama sebe, jo, dát tu lásku sobě a říct, ne, stop, už vyčerpáno, musím jako relaxovat já, protože dokud nebudu já v pohodě, nemůžu dávat vám. Jo? Takže to vždycky o té lásce. Nejenom říct, jo, já se mám ráda, to přijde plno klientek, nebo i na semináři něco třeba řekneme a oni, jo, my se máme rádi, máme úžasný vztah, my máme to, ale za chvilku už prostě jde, jakože je vlastně nespokojená, že vlastně tohle se jí nelíbí. A lidi, jenom když o tom mluvíte, nebo poslouchají různý rozhovory lidí, nebo přijdou na terapii, tak už si uvědomí. Uvědomí si vlastně, aha, tak v čem já žiju, co já vlastně dělám, jo, žiju svůj sen, nežiju, jo. Já jsem to vlastně chtěla jinak a můžou najednou nad tím začít pracovat, jo. A je to o té zodpovědnosti sám za sebe a vlastně, že si to způsobuju sama a změnit to můžu zase jenom sama, nebo sám, jo. Že vlastně vždycky ten člověk musí začít u sebe. Jo. Vy jste mluvil o channelingu, jak pracujete s lidma a tak dál. Pořád mi v tomhletom tématu přichází, že by bylo dobré se zeptat, jestli v dnešní době toho, co se teďka děje, jak žijeme ve velkých tlacích, řekněme vůbec jako společensky a tak, jestli je nějaké téma, které se při této práci jako kdyby opakuje, myslím jako z nejvyššího vedení, myslím z nejvyššího vedení, ne státu, z nejvyššího vedení. Jestli je něco, co je třeba takovou jako spojitou nitkou pro tuhle tu dobu, co byste chtěl třeba zmínit? Nebo chtěli jste zmínit? Já bych řekl, že ty témata jsou dvě. První téma, když se vlastně napojíte na světlo, protože vlastně vy se propojujete, ta komunikace třeba s tvůrcem je vlastně přes Ducha Svatého, jo? Protože s tvůrcem se přímo jako kdyby v uvozovkách mluvit nedá. To je tak čistá energie, že ten člověk, tady není člověka, který by se dokázal přímo s tvůrcem propojit, jo? Protože on by zhořel. Tam je vlastně převodník přes toho Ducha Svatého, vy vnímáte v sobě ty myšlenky, vnímáte ten hlas a když se teď napojíte, když teď půjdete do klidu a do ticha, tak první, co vám tam vyvstane, tak je to, do jaké míry vy se cítíte jako ta oběť. Jo. A to tam je hlavní téma, to znamená, důležité je pro ty lidi, že oni si musí uvědomit, že pokud se tam objevuje nespokojenost u nich, tak by se měli zeptat, do jaké míry oni se cítí jako oběť. Moc pracují, moc dělám. Řekl bych, že do jara, do léta letošního roku to bylo hodně o téma opravdu přetahování se, přepracování. A teďka čím dál tím víc nabíhá ta oběť, ono je to i paradox, je to hrozně vidět v té společnosti, obětujte se pro druhé, jo, ukončí se to a to. A přitom, když se nad tím zamyslí, tak je to takové úsměvné. A druhá věc je pokora. A tam je potřeba, anebo ti lidé, to, co bych jim doporučil, opravdu si uvědomit, kolik toho času na sebe máte, zastavit se, jít do toho ticha, dovolit si třeba napustit si vanu, dát si tam voné oleje, lehnout si, protože nasledují hodně ženy.
A nebo jít do přírody, sednout si třeba na kopec a nechat tu duši vyběhnout do té přírody, pozorovat tu krásu a uvědomit si, do jaké míry já vlastně k tomu životu přistupuju s tou úctou a pokorou. To je jako teďka hodně velký téma, protože my se vlastně vracíme jako kdyby ve spirále do stejného bodu, z kterého jsme vyběhli, řekněme, před 30 roky. A to jsou ty témata té svobody. A svobody naprosto ve všem. Protože ta svoboda je teďka potlačována. A v tom malém, to znamená, do jaké míry já jsem svobodný nebo svobodná v tom vztahu. Jo? Ono, to světlo od nás vlastně nic nechce a my máme vlastně všechno. Všechno je ukryté v nás. Ale to nepochopíte, pokud se nezastavíte. Pokud ten člověk pojede pořád v tom kolotoči, jako ten křeček v tom kolečku, tak nemá vůbec šanci pochopit, co vlastně žije a kdo vlastně je. A my se vracíme do bodu, kdy si máme uvědomit, že my máme všechno a jsme schopni dokázat naprosto všechno. A úsměvný je, že my jsme národ, který je nesmírně vzdělaný a je v uvozovkách vyvolený, je plný světla a máme se v uvozovkách nejhůř z pohledu lidí. Ale to tak vůbec nemusí být, protože to záleží na úhlu pohledu a na tom, kolik lidí se tady zpamatuje a začne sám u sebe. Přestane se dívat ven a podívá se tady, jak jsem na tom já a jak je na tom to, co já tvořím. Rodina, práce, prostředí. A bude dobře. Ono to zní jako skoro láskyplný závěr. Ale nemohli bychom to tak udělat, protože ještě potřebujeme, abyste měla taky prostor. No klidně jsme mohli, protože pak to bylo krásně, jak to Marián řekl, ale řekla bych, že je to tak o tom, že dát si čas na sebe. To vlastně, jak jsme se bavili i o těch ženách, tak je to o každém člověku, muži, ženy. Prostě nebýt pořád v tom kolotočí, nenechat se pořád pohlcovat, brát si tu pozornost, je to okrádat se o tu pozornost. Takže řeknu mobil, televize, děti, dát si každý den třeba tu půlhoďku na sebe, hoďku, kdy půjdu jenom pro sebe, kdy prostě všechno od sebe odstíním a jsem tady jenom já, všecko odstříhnu a zavřu oči a chvilku jsem jenom pro sebe a naslouchám, protože lidi se pořád ptají, co mám dělat, co bude, jak tohle. A když jenom půjdou do toho ticha a zavřou oči, udělej si meditaci, půjdou do té přírody, udělej si to, co jim dělá radost, tak zaprvé se naplní, tak jsme se bavili o tom naplnění, a za druhý pozvednou ty energie, vibrace, radost a budou vlastně tvořit ten svůj sen. Žít ten svůj sen. A to byl krásný závěr. My moc děkujeme za vaši návštěvu. My děkujeme za pozvání. Děkujeme. A děkujeme divákům. Moc děkujeme, že od vztahu a od partnerství jsme se dostali až k láskyplnému vztahu k sobě. Děkujeme za ty krásné rady a vaše sdílení vašich zkušeností ze svojí práce. A já moc doufám, že se zase ve studiu potkáme. Děkujeme. Určitě. Děkujeme. Děkujeme. Díky. Thank you.